Čaute. Tady Profan a natačíme s Kristianem. Čau. Čau. Ježišmarja. Hej. Žídak. Hej, žíde, nech mě. No, Dobré, díky, že jsem to vylezl. jak můžete vidět, tak Teďka budu natáčet jenom baby. to víte, no, tak tady. Užívej, víš co? Je tady Anaconda, pědej, pojď na ní. Nebo, To co? nebo na něho, já nevím, ale už jsem ho zabil. Tak on je bez brnka, vole. Jo, jo. Už mrtvej? Měl skin? Měl skin? Ne. Ok, už jsem ho zabil. A nakonec to se. Jaj, za hráče dostaneš jenom $30. To radši zombíky budu zabíjet. A tak za zombíka, když jsi ještě lovec, tak za to dostaneš... Víc, já vím. No tak za to dostaneš 80. A stejně za to dostáváš 100. Takže nevím, na co čekáš, kámo. Hej, to bolí, to bolí. To nemůže dělat, to bylo dobře. Hej, já jsem tam někoho viděl. No, tak to se mi zdalo. Oh. Nevím, kam jdeš. Nevím, kam letíš. Směřu na jižní dvor. Taky jsi to zrozuměl, mě to nevadí, jsem udělal 3krát. Hej, ty jsi mi ještě neubral ani půlku srdíčka, jako. No, ty mi tež ne právě. To bude tím, že máme Jablíčko. jo, přesně. O, už si mi ubral půlku srdíčka, hej. Co si to dovoluješ, jako? Jsi mi ubral 2. A měl se to zase regeneruje. Protože mám plňák. Ty jsi zase kousla jabla? No. Ne, tak proč to na sobě pořád máš? Já už mám želmu, co to je? A Až je skoč do hlavy, no ty šašku. hej! Nech toho. My to všechno zvládneme sami. Já chci teď, aby ti něco prásklo, to už to máš hodně dlouho. Nebo ty si vyrobíš další? Kámo! Já tě zase nemůžu bouchat. Ty máš zase tohle, vypínej to hned, okamžitě. Nemám to zaplet, ty vole. Ne? Tak proč mě boucháš, když stojím tady? Protože ty si asi bubli, protože já normálně... Já tě jenom mlatit můžu, takže ty si bubli asi, no. Ne, nejsem bublej. Já tě vidím pořád tady k té babučíně, že tam stojíš tak. Tak asi Děláš tohle, nebo takhle boucháš. No teďka takhle boucháš, takže to máš zaplet, ale vypínej to. Tak čekaj, já se zkusím odhlasit a připojit znovu. Protože já to fakt nemám zaplet. Pořád tě vidím v babučíně. No teď už. Hi, a teď to tebe nemůžu bouchat. A teď už jo. Au. Bacha, Anaconda! Tak pojď no, frér. Jo, má něco u sobě. Jo, je to kočevině. Víš co, já na tebe štvu, lidi, umři. Umři, umři. Oši. Nemusel se to udělat do mě, ale tak. Sorry, tak ty jsi byl zlý. Bacha, no. Nejsem to mě? Hej, sorry. Šibití. Sorry. Já už trefím, jo. No, tref. Bude klid aspoň. Tak.
Jo, jsem ho zabil. Ty máš jeho věci? Jo. Jaj, on po nás střílel obyčejným lukem, hej. Tak se ti nedivím, že? Já jsem si teď říkal, že mě někde ubírá. Oh. Hej, on má neviditelnost. Tu byl někde meč za tebou taky. Prostě lítací meč. Lol. Ne, vykořil do mě. Bolí už. Taky tě to začíná bolet už. Už dost. No pojď. No pojď, dělej, tu jsem. Počkej, je tady Ganaconda Farsa 5. Fakt? Jde? Jak mě netrefil? Tak jsem se neuvěřil, prostě taky pro. Jo, je tu, pojď. On má neviditelnost, já ti to říkám. Jak se portl hnedka zpátky? Jsem ho bouchl dvakrát, nebo co bylo? Blbeček. Aha, bacha, on jde střílet tam, ať bude ho blbec. A má enchantle už. To má celkem blbé, bo my to máme enchantle a asi se vsadím víc. Už tam mám. Ty vole, hej, ty už nemáš ani kalhoty, hej. Ani bodky už, takže tě teďkom pícnu a zase ti vrátím to, co minule, bo. Ne, A za tebe, to teď vrátí. jo, však jsem doma, pojď domů. Hej, to není on, to je X-Mike. Kde seš? Čekám tě na to. Co chceš? Co? Ty věci. Tady máš telefon, počkej ještě na běh, jo? Wolfe? No, Mu nejde Skype. Ty věci. Kde seš, ale? na Warp PvP. No, tam jsem taky. Nejsi vole, tě tu ne... Jo, teď tu jsi. Protože já Počkej, hej, ale ať on... Hej, ty jsi měl krumpač enchantovaný? ne, ho mám tady. Aha, tak já jsem od někoho získal krump. Počkej, ale on ti to vezme, hej. Počkej, pojď na home. Já jsem na home. Počkej, hoď mi ten krumpelč enchantovaný. Možná bude můj. Jo, tady je můj. Google? Hej, Google.